Dobrý den, středisko volného času Solanská Eva. Do pomoci v krizové situaci se naplno zapojili i pracovníci Rožnovského střediska volného času. Zajišťují také objednávky a rozvoz potravinových balíčků po městě. Bereme objednávky od lidí, kteří jsou buď v té karanténě, nebo od lidí nad 60 let, ale není to omezeno věkem, prostě ten, kdo nemůže. Volají lidi většinou s rodinama, kdy už prostě opravdu nemůžou a nemá jim kdo nakoupit, protože to jsou ti lidi, kteří jsou vlastně v karanténě. Třikrát týdně tak zaměstnanci střediska rozvážejí nákupy nebo vařená jídla. V jedné z učeben střediska jedou znovu naplno 3D tiskárny. Začali jsme vyrábět svorky, které slouží k tomu, aby se dělala dobře rouška na hlavě, aby netlačila do uší. Jelikož jsme dělali na jaře vlastně ty ochranné štíty, tak získali jsme nějaké know-how a teďka jsme přišli na výrobu tady tohoto. Prioritně je distribuujeme do lidem, kteří jsou v takzvané první linii, zdravotníci, sociální služby, a podobně. Nabízíme to prostě hlavně uvedeným prostě osobám a lidi se ozývají sami, nestíháme. Nestíháme vyrábět. Tak napisáme tady cedulku, která byla, když ji obnovíme, byla jedna někde odpuknutá. A středisko nově nabízí dětem i dospělým možnost projít se v přírodě přistupovací hře skřídka dubínka. Procházka je dlouhá asi 1,5 km, je určená pro všechny věkové kategorie, každý si z toho může vybrat, někdo jenom procházku, někdo se může proběhnout na čas, někdo může přeskakovat překážky, zdolávat nějaké úkoly, které tam jsou nachystané v obálkách, musí si je najít. Dubínková stezka je připravena v lese za garážemi mezi Koryčanskými pasekami a sídlištěm na Lázu. Její popis a další novinky najdou zájemci na webových stránkách Střediska volného času.